Dobrý podvečer, vážení přátelé. Ze studia Beta se vám hlásím znovu. Tentokrát mám na drátě našeho německého korespondenta, kamaráda, skvělého kluka Zdeňka Chytru. Zdeňo, dobrý večer ti přeju od nás ze studia Svobodného rádia. Dobrý večer, Vladimíre, a dobrý večer přeju z Berlína tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak a protože se tam v Německu dějí stejné věci, jako se dějí po celé západní Evropě a ano. Snaží se to nacpat i k nám, sem do České republiky, tak vylič nám, co se tam teď děje. Já jsem se dočetl, že podobně jako u nás je, všechny vlastenecké stany jsou pod těžkým tlakem a ano. U nás se to bude před podzimními krajskými volbami zvyšovat, tak pod tím těžkým tlakem je i zřejmě AFD, jak jsem si něco přečetl, jenomže ty podrobnosti víš ty, tak bych prosil, aby si nám to trošičku osvětlil. Ano, tak já to osvětlím. Bohužel dneska, dneska zaplnili německý média zpráva, že vlastně braniborská zemská, řekněme, frakce AFD stojí pod dohledem tajných služeb, takzvaného Verfassungsschutz, služba nebo organizace nebo služba, která a bohužel toto vzniklo vlastně na základě toho jejich bývalého šéfa, který byl již z AFD vyloučen, Kalvice, který vlastně při vstupu do AFD zatajil skutečnost, že v minulosti byl členem nějakých pravicově extremistických organizací. Takže na základě tady toho vlastně po Thüringen, Turínsku, kde vlastně i tamní AFD stojí pod, řekněme, tím dohledem těchto tajných služeb, a to zase díky Höckemu, kterého možná posluchači znají díky jeho velice, řekněme, spektakulativním výrokům, tak braniborská frakce je teďkon tedy taktéž jako druhá už pod tímto dohledem. Já bych tomu jenom doplnil k Höckemu. Höcke byl vyloučen, pokud se nemýlím, taky. A nebo jestli byl, myslím, že byl taky vyloučený. Nevím, já myslím, že Höckeho právě ještě nevyloučili. Nevyloučili, ale velice se ohradili, protože on prosazoval zrušení Benešových dekretů. A ano. Tady se kvůli tomu zdvihla vlna nevole vůči AFD a potom, když si stěžovali i političtí partneři tady z České republiky, tak vydalo vedení AFD komuniké, ve kterém tvrdili, že to je osobní názor jednoho člověka a není to názor vedení a vůbec programu AFD. Takže ano. Já jsem myslel, že ho vyloučili, takže ještě ne. Ne, ještě ne, ale já pokud to mohu předpokládat, tak já si myslím, že ono to dlouho trvat nebude. Ono samozřejmě, ono je to pro ty politické strany těžký, jo. Protože oni samozřejmě, když vyloučí z takhle významných pozic vlastně takovýhle členy, tak přijdou zaprvé o určitý počet voličů a k tomu ještě ale se zase rozvíří kolem toho mediální debaty a lidi se rozhádají a tak. My to konec konců známe z českých poměrů také. A ono to není jednoduchý. Jo. Ona AFD se snaží být samozřejmě stranou demokratickou, kde, a teďko navážu na to, co ty jsi říkal o těch Benešových dekretech, kde oni to úplně hlavní, to spolkový vedení, nechává jakože volnou ruku v tom názorovém proudu, řekněme těch různých zemských organizací, protože musíme si uvědomit, že Německo je obrovský, má několik je tvořený několika spolkovými zeměmi,
A prostě tady ta, řekněme, spolupráce na ty úrovni spolkový a těch různých zemí prostě musí být. Ale některý, a patří mezi to třeba právě i Sasko, mají nebo přijdou občas s takovým názorem, jako je právě zrušení Benešových dekretů. Takovýhle nesmysly se objevují většinou před volbami, protože to jsou většinou opravdu populistický hesla, který jsou, řekněme, součástí jenom těch zemských vlastně vůdčích osobností AFD, nikoli v toho spolkovýho. A jak jsi správně řekl, vlastně spolkový to centrální vedení AFD, co se týče Benešových dekretů, tak tuto otázku neřeší a ani ji řešit nebude a nehodlá. Víš, co je zajímavý, že Sasko, Durinsko, to byly bývalý NDR a že právě v těchto těch zemích, těch OSIS, tak že se tam jako houby po dešti rojí ti extremisté, neonacisté a podobný zjevy. Jak si to vysvětluje, Zinku? Že právě zrovna na území bývalého NDR? No, ono na tohleto jako je trošičku složitější říct. Já si myslím, že to je hodně spojený s minulostí. Před rokem ještě 89 daný tou mentalitou těch lidí, protože když si to vezmeme jako globálně, tak přece jenom na tom západě, tak tam ten západ prošel nějakýma, já nevím, 70 lety ty americký převýchovy, tam ten liberalismus je prostě zakořeněný a tam samozřejmě se to takovým způsobem nějakým jako utlumilo, kdežto na tom východě tam prostě ty lidi, já bych to popsal, jo, ale tam tyhle ty tendence prostě jsou vyšší díky tomu, že v té minulosti tam se jako nekladl na tyhle ty věci takovej důraz, jestli to říkám nějak. Já bych to možná specifikoval, Zdenku, si dovolíš tak, že za dob trvání NDR ti lidé byli sešněrovaní, byli zařetězovaní, pak ty řetězy spadly, no a oni se chovají jako utržený z řetězu. Tak, tak. Je to, jako ty si to řekl vlastně, Vladimíre, teďkon tak, jak já jsem to v podstatě myslel. Tak. Tak. Pokračujeme dál. Pokračujeme dál. Já tady mám k AFD ještě jednu zprávu a ta je zase tedy pozitivní, protože AFD vyhrálo u německého nejvyššího soudu nad ministrem vnitra Horstem Seehoferem vlastně v procesu, kdy ministr Horst Seehofer napsal prohlášení v září 2008, ve kterém popsal alternativu pro Německo jako, a teďkon to je v uvozovkách, ničitele státu. A to by nebyl problém. Problém je ten, kde on tento, vlastně on to řekl v rámci jednoho rozhovoru a kde on to zveřejnil. On to totiž to zveřejnil na webových stránkách ministerstva vnitra a přímo ten odkaz toho ministerstva vnitra pak dále jako sdílel, jo. A tady je tady v Německu nebo tím, že on to teda takhle zveřejnil na tom webu ministerstva vnitra, tak porušil takzvaný požadavek neutrality, jo, to, který vlastně nutí všechny státní orgány, aby vůči politickým oponentům zůstali neutrální. To znamená, že vlastně tyhle ty různý vládní weby a tak dále,
tak musí zůstat politicky neutrální. No a tím, že on to zveřejnil, tak porušil tuhletu neutralitu. V podstatě tenhle ten proces, tedy AFD jako vyhrálo, no, takže je to zhruba týden a něco dozadu. A výnos soudu byl, co musí Seehofer udělat? Co musí Seehofer udělat? No, Seehofer to musí odstranit, ale jako další nějaký postih, já jsem se nikde nedočet. To znamená žádnou veřejnou omluvu, nic takového? Tak. No tak ono už bylo dost potupný to, že on ten soudní proces prohrál, jo. Ale očekávat zrovna od Seehofera teda omluvu, tak to si myslím, že je házení hrachu na zeď, protože Seehofer je jeden z německých politiků, který je, řekněme, takovej nejslizčí a nejúlisnější. Horst Seehofer, když byl ještě vlastně v Bavorsku jako ministerský předseda, tak on se tenkrát, aby tam získal volební hlasy, tak se jednou vymezil proti Merkelový, proti migraci, ta si ho zavolala na kobereček, když teda se vrátil zpátky, tak zase teda trošku jakože slevil a takhle to šlo furt dokola, opakovalo se to několikrát a jakmile se dostal na post ministra vnitra, tak vlastně odkryl úplně tu svoji tvář pravou a ukázal, co je skutečně zač, že on prostě jede v tom, řekněme, politickém mainstreamu takovým, jako je teďko nastavený. No. Takže jako pro mě je to úplně jako z lidského hlediska je to člověk, který je prostě uplacenej, úplatnej, prostě to nejhorší, co si může kdo představit. Zkrátka, jo? Je to slizoun. Ano, jeden z nejhorších německých politiků, kterýho já vůbec tady znám. No, a když už se bavíme, Vladimíre, o tom Seehoferovi, tak ještě bych zmínil, a o té migraci, tak ještě bych zmínil jednu takovou zajímavou zprávu. Ono totiž to, tak je to tuším 14 dní dozadu, na Maltě se vylodili, ale to nebyla loď neziskových organizací, ale výletní loď. Tak se vylodilo na 425 migrantů, kteří na té lodi vlastně se vyzbrojili kuchyňskými noži a dokonce tam i vyhrožovali jako bodáním do plynové bomby, že tu bombu odpálí, když je ta výletní loď, nedoveze na Maltu. Oni byli na tom moři zhruba, jak psali média, 5 neděl kvůli té koroně a Malta je nakonec tedy přijala. No, a když je Malta přijala, tak hned na to přicupitál právě Horst Seehofer, který slíbil, že si z Itálie a z Malty vezme tedy ty takzvané uprchlíky, ale z Malty vysloveně, že si vezme všech, jako do Německa. Jo? Že v Německo přijme všech těchto z těch 425 migrantů, kteří se chovali tak, jak jsem popisoval. No a samozřejmě jsou kolem toho zase takový ty řeči, že Německo musí zůstat solidární a že Německo nemohlo přijmout ty migranty dřív, protože kvůli koronakrizi a tak dále. No prostě úplně šílený Malta a Itálie, nebo teda respektive Malta, ta si zase stěžovala v médiích, že jsou vlastně členské státy Evropské unie nesolidární. Jo, takže to jsou takový ty průpovídky kolem toho, tak jak my je z těch médií samozřejmě známe. Ono i tady se profláklo, že znova Evropská komise zvažuje
nějakým jiným stylem nařídit ten, především těm východním státům, ty kvóty. Mně to připadá, že s těmi kvótami ta Evropská komise, když ji vyhodí dveřma, tak oni zase vlezou zpátky oknem, protože to je jak evergreen, furt a furt vyhrožujou a tak dále. A přičemž polský prezident Duda i maďarský premiér Orbán jasně řekli, že oni si nenechají diktovat, kdo má s nimi ve jejich státě suverénním státě žít. A já jsem od něco podobného čekal tady z české strany a zatím jsem nic takového, žádné takové prohlášení neslyšel a neslyšel jsem to ani od Slováků a tam se vůbec ani nedivím. Mm-hmm. A takže se tě ptám, jestli jsi to sledoval, mm-hmm. a jestli nemáš obavy o tu, jenom v krátkosti, velmi v krátkosti, protože to máš hodně, já mám, začínám mít obavy o V4. Já začínám mít obavy taky, nejenom o V4, protože my víme, a já jsem to už i před pár, já myslím, že někdy na začátku roku to bylo, taky sdílel zprávy o tom, a možná by bylo dobré se na to zeptat třeba právě pana europoslance Davida, ten k tomu bude mít určitě informace, že se v tu dobu chystalo právě zpracování nových reforem Dublinu 4. Hmm. Já nevím, jestli už jsou hotoví nebo nejsou. Každopádně byly zprávy o tom, že to znovu rozjíždějí. A je naprosto jasný. A je to nevylučitelný, že ty kvóty tam opět budou nějakým způsobem jako dány. Jo? A samozřejmě, že ten tlak bude stoupat. A já teda, my potom máme další téma, ale já to teďkon trošku s tím spojím. To, co se děje teďkon, tyhle ty akce toho takzvaného hnutí Black Lives Matter, tak když se na to podíváme, co se vlastně dneska děje, tak a v co to musí zákonitě vyústit, tak je jasný, že dalším krokem, který dřív nebo později přijde, že přijdou nějaký, já jsem o tom přesvědčený, určitě nějaký zase nařízení z Bruselu, týkající se rasismu, jeho potírání a tak dále a tak dále. A tohleto, to všechno vlastně jenom nahrává tomu znova rozjet ten plán té masové migrace do Evropy. Protože pokud tady je takovejhle teďkon, já to řeknu lidsky, bordel kolem tohohle z toho pseudorasismu, a tak je jasný, že ty politici se budou bát se proti tomu vyhranit. Samozřejmě, že se nějaká legislativa určitě přijme na tohleto. A jakmile se taková legislativa přijme, tak už nebude krok zpátky a ty země pod takovýmhle tlakem prostě třeba ten Dublin budou, ten novej Dublin, ty nové reformy budou muset přijmout. Jo? Já se toho hrozně bojím. Proto to říkám už takhle dopředu. Ano, ty jsi říkal, že to je pseudorasismus. Já bych s tebou v tenhle tom nesouhlasil, Zdenku. Tohle to totiž to Black Lives Matter, to je rasismus. Protože to v překladu znamená, že to je černý právo na život. Ale ano. Bílí nemají právo na život? A jestli jsou některá rasa vyřazená, no tak to je rasismus. A rasismus je jenom jeden. Jenom jsou oběti. Jako dřív byli oběti černoši, teď jsou oběti běloši. Teď je pořádaný hon na bílou rasu. To je rasismus jak vyšitej. Tak nemělo bychom se tímto jako ti vlastenci bránit, že toto je rasismus. Tak samozřejmě, a mě strašně překvapilo, protože já to sleduju, mě strašně překvapily videa, velice ostrý videa ze Spojených států amerických. Teďkon tady jedno z takových videí vlastně dokončuju překlad.
kde se vyjádřili hlavně černoši, Afroameričani, a velice ostře odsoudili tyhle ty akce i tohleto heslo Black Lives Matter. A dokonce ten Harris Junior, který ho já teď překládám, tak ten označil tyhle ty, řekněme, černochy, kteří vlastně požadují potom, aby se jim ti bílí spoluobčané před nima klekali a tak, tak přesně ty on označuje za rasisty. A můžu teda říct, že ta, řekněme, černošská komunita nebo afroamerická komunita v té Americe, tak jak to aspoň sleduju já, tak je naprosto teďkon rozdělená, jo, názorově, protože ti slušní lidi, kteří pracují a kteří prostě si vedou ty životy a mají přátelé a normálně fungují, tak ty prostě tohleto nemůžou v žádném případě zkousnout. A k tomu, co jsi říkal, Vladimíre, ty, tady nejde jenom o bílí, protože oni se tím, že oni vlastně jenom poukazují na tu černou rasu, tak oni tím pádem vlastně jako odsunují i třeba žlutou rasu nebo rudou, jo, to prostě to nejsou jenom bílí, ale v tomhletom kontextu toho dění, co se děje, tak samozřejmě je to hlavně politicky namířený proti nám. To, jako to je prostě bez pochyby, bez diskuze. Ale ono se to zvrhává vůbec v bezuzný fašismus. On to je fašismus. Je to v podstatě fašismus. Zdenku, podívej se, v Paříži se tam zvrtlo a nejenom proti běložské, ale i proti židovské tam byly teďka demonstrace. A tohleto, já z toho mám veliký strach, protože takhle chaosem, tím, že policie má příkaz nekonat, nebo dokonce jako v Minneapolis si chtějí rozpustit, tak to převezme vládu nad tím městem, právě ta ulice, právě tyhle ty násilnický týpci, a je to už jenom krůček k tomu, aby došlo k nějakým nocím dlouhých nožů. Já z toho mám docela strach. Oni ty postupy, a já jsem právě třeba těch levicově radikálních uskupení, jako je Antifa, nebo ta socialistická solidarita, nebo já nevím, jak oni se všechny jmenují, ono jich je hodně, protože samozřejmě jsou živený neziskovkama. Teď se bavím o Německu, v Čechách je to podobný, ale v mnohem, díky bohu, v mnohem, mnohem menší míře než tady v Německu. Tak samozřejmě já už jsem je přirovnal k jednotkám SA, a to už asi před 2 nebo 3 rokama. Tenkrát se mi lidi, hodně lidí jako tomu vysmálo. Bohužel, jak jsem ti říkal před vysíláním, tady je problém ten, že spousta lidí vůbec nevidí a ani nechce vidět to politický pozadí, který zatím je. Oni nemají ten politický přehled a to je katastrofa, protože oni můžou jít protestovat proti čemu chtějí, nebo můžou psát na Facebooku, můžou se vyhraňovat proti tady prostě Antifě, nebo proti tady nějakému Black Lives Matter, nebo proti chvilkařům, proti komukoliv. Ale pokud oni nepochopí to politické pozadí, který je na globální úrovni, a půjdou k volbám a zase to hodí těm svým, jak se říká, no tak se nic nezmění. A přijde den a oni opravdu teďkon šlápli na plyn, jak se říká. Oni opravdu zrychlili. Ano, velmi, velmi. A přijde den a nebude to trvat dlouho a ty lidi potom sami nad sebou zapláčou. Jo? Takže jako ode mě je to k posluchačům výzva, aby nekoukali jenom na to, co dělají někde tamhle černoši, nebo Antifa, nebo já nevím, kdokoliv jiný,
Jo, ale aby taky se začali zajímat i o to politické pozadí. Kdo tohle to politicky vyvolává, kdo tohle to politicky živí a komu je tohle to, pardon, politicky ku prospěchu. Protože jestliže to nezjistí, jestliže oni nezjistí, že u nás tato klika jsou třeba například Piráti a půjdou, nebo TOP 09 a půjdou a hodí jim ten hlas, no tak potom v podstatě je veškerá práce, jak se říká, zbytečná. A je to výzva i pro politické strany. Pro ty politické strany, řekněme, takový ty konzervativnější, co u nás máme, aby i oni začali svoje voliče informovat o tom, co se politicky na té globální úrovni děje. Protože lidi nevědí, protože jim to nikdo neřekne. To za prvé a za druhé, tady se vůbec nemluví o tom, co tadyhle ty globalisti začínají prosazovat. Oni si ti lidé neuvědomují, co prosazují piráti, co prosazuje topka. Především tedy piráti. Vždyť ti piráti prosazují, aby tady v podstatě vznikla pedofilie. Ano. Jo, protože jsem si jenom, já jsem četl vyjádření toho nějakého předsedy muslimské obce tady, Al-Ráví, myslím, že to byl, který říkal, že Češi nechápou, jak je právo šária moudré a spravedlivé. A právě podle tohoto práva si Mohamed vzal tu 9letou holku. Jo, a teďka tady jsou, zrovna dneska jsem četl, že nějaký pedofil tam zblbnul nějaký děti a tu holčičku slíknul a jenom na ní šáhnul, jo, jak ona říká, že ji šáhnul na tu dírku tříkrou čůrá, Ježíši dostal Kriste. 7 let, jo, to je v pořádku. Ale tady ty to chtějí změnit a tohle to by ti politici měli říkat, tohle to by si měli lidi uvědomit. Tady je ta hrůza, všichni máme děti, vnuky, pravnuky a na ně to čeká. Jenomže tady je bohužel problém ten, že těm lidem to nikdo takhle nepodá a neřekne, jo? Takže, jak říkám, to jsou témata pro politické strany, které by měly v tomhletom začít dělat. A já věřím tomu, že se tahle diskuze na tyhle ty témata taky rozjede, protože já mám tady další zprávy z Německa a ty se právě týkají případu, řekněme, od předčasné sexualizace dětí až po těžký zneužívání dítěte nebo dětí, který teda, no, poslechněte si to sami. V německém Münsteru byl v zahrádkářské kolonii odhalená chata, kde byly sexuálně zneužívány dvě děti, a to ve věku, tuším, že to bylo 10 let a jeden ještě mladší. Jo? A tam se prostě, tam 27-letý jistý Adrien V. Tomu byly teď prokázány 15 činů vlastně sexuálního zneužívání dítěte mezi teda listopadem 2018 a květnem 2020. Jinak ta chata patřila jeho matce, kde on vlastně tyhle ty děti nejenom sexuálně zneužíval, ale on tam vodil k ním i další lidi, jako za peníze, další pedofily. A v podstatě tyhle ty akty, tyhle ty videa si natáčel a ty videa potom sdílel na Darknetu. Jo, což posluchači, pokud to nikdo ještě neslyšel, tak Darknet je takovej skrytej černý internet, kam se dá těžko dostat, ale dá se tam najít úplně všechno. A samozřejmě,
že co je na tomhle tom ale nejsmutnější, tak tenhle ten Adrian V., on zneužíval vlastně dítě svojí přítelkyně, a což je úplně zarážející, tak on byl už v roce 2016 a 2017 odsouzený za držení dětský pornografie. A teď se podržte, on dostal pouze podmínky. A to je právě úplně něco neuvěřitelného, že vlastně za držení, že on držel tedy tu pornografii, dostal jenom podmínku, ale v té praktické trestní činnosti pokračoval nadále a vlastně zneužíval i fyzicky a sexuálně tedy tyhle ty malé děti. Takže to je, prostě něco nepochopitelného. A co úplně rozohnilo právě různé organizace, který jako se starají třeba o děti a tak, tak to byl výrok německý ministryně spravedlnosti Christiny Lambrechtové, která vlastně veřejně prohlásila, že sexuální zneužívání zůstane pouze jako přečin a nebude vlastně postoupeno na vyšší úroveň jako zločin, jo? A ona to odůvodňuje tím, že vlastně sexuálnímu zneužívání dojde třeba i v případě, že si, já nevím, 12-letý kluk s 13-letou dívkou dají takzvaného francouzáka, jo, prostě polipek a tak dále, jo, a tím, že je to, a není možný takovýhle vlastně, řekněme, ještě děti v podstatě, postavit před soud jako někoho, kdo, dospělýho, který takhle, takovýmhle strašným způsobem zneužije prostě děti. Protože to spadá pod jednu kategorii. Jo? To je jenom tak zevrubně jako vysvětlit. Já se tě, Zdenku, zeptám, co pak v Německu není věková hranice trestnosti činů dětí? Jestliže ten kluk byl 12 a ten holce 13 nebo obráceně, tak přece je nemůže nikdo trestat za to, když si dají tady francouzskou pusu, francouzáka, protože ještě nejsou zletilí k tomu, aby byli trestně zodpovědní. To já nevím, Vladimíre, já jsem potom lestom takhle jako po těch zákonech nepátral, ale tady se přímo píše, že já to ocituju, jo, protože pro vlastně lehký případy pro ministryni jako nemají žádný lehký nebo jednoduchý řešení, a je tady v závorce právě zmíněn ten francouzský polibek, v němčině se to řekne Zungenkuss, u dětí mezi 13. a 14. rokem, tak právě z toho důvodu je vlastně to, ty tresty jsou tak nízký i pro tyhle ty, i pro tyhle ty opravdu pedofily. Ano, ano, je to tak. A samozřejmě jako ta legislativa by se mohla změnit, já nechápu, jaký v tom by byl problém, ale já si domnívám, že tam je zase určitá lobby, nějaká třeba Die Greenen nebo z těch šíleně levicových stran progresivistických, protože já jenom připomenu, že v 80. letech, jo, to ještě když byla berlínská zeď a my jsme byli za oponou, tak v 80. letech tady se vlastně zelení
oni se dřív, ta strana se dřív jmenovala jinak, já už si to nepamatuju, ale ty lidi jsou tam furt stejní, tak oni jako měli takový nápady prosazovat pedofílii, že by se sexuální styk s dítětem vlastně mohl být zlegalizován, pokud to tomu dítěti neublíží a takovýhle nesmysly. Jo? Takže jako to v Německu není samozřejmě nic novýho, ale tenhle ten případ je teda šílený a je strašný prostě. A ty tresty vlastně jenom třeba za to držení té pornografie jsou tady opravdu strašně, strašně, strašně nízký. Jo? No. Já jsem četl na našem Facebooku takové video nějaké aktivistky, mladá holka, která tam tvrdila, že v podstatě pedofilie není úchylka, ale sexuální orientace, stejně tak, jako je třeba jako jsou lesby nebo gejové, takže by se to mělo brát v potaz, že to je taky, a znova tam taky tam říkala, že jsou případy, kdy ty děti s tím sexem souhlasejí. Ale pro paní ministryni Německa tady je zřejmě úplně stejný přečin, jestliže si dá tady 12-13 letý dítě pusu francouzským způsobem, a nebo jestli dojde k sexuálnímu styku s takhle malou holkou anebo klukem, jo? Takže to je pro ní asi naprosto stejné a já to tady jako stejný nevidím. No tak jako žádný normální člověk to jako stejný nevidí, jak říkám, i některé politické strany se proti těmhle těm jejím výrokům jako silně ohradili a to nemluvím o těch organizacích, co pracují právě s dětma. Nicméně co se týče té pedofilie, tak to je tak zase strašná lež a manipulace. Oni totiž to na jednu stranu, tyhle ti progresivisti, tvrdí, že pedofilie by mohla být zařazená mezi sexuální, obyčejný sexuální orientace a vyřazená tedy z deviací. Ano. Protože tedy, a teď používají ty argumenty, nicméně mě by strašně zajímalo, jo, a důležitý je to, že ji chtějí ještě oddělit od sexuálního zneužívání dítěte. A já se teda ptám, jak chce někdo sexuální orientaci oddělit od sexuálního aktu. Protože přece sexuální orientace se nebo deviace nebo i deviace se přeci určuje podle toho, kým je kdo, řekněme, sexuálně přitahován. A prostě tohle je zase obrovská lež, protože pedofil je prostě člověk, který ho sexuálně přitahují děti. A ty jejich keci o tom, že ale to nemusí být vysloveně jenom sex, že to může být i jenom nějaká emoční láska, nebo to s tím, ať jdou do háje. Jo? Ano, takže jsou to jenom keci. Ale Zdenku, víš, co mi to připadá? Mně to připadá pořád, já nevím, možná, že jsem už tím postižený, ale mně to připadá jako příprava na to, abychom si absolutně normálně nevšímali sňatků našich nově příchozích, hostí, obohacovačů s dětmi. Protože no dneska to ty Evropany pobuřuje. Zatím. Tak určitě, no nevím, jestli to pobuřuje všechny Evropany, velkou část určitě ano. A jak víme, podle rozsudku třeba německých soudů, tak samozřejmě, pardon, sňatky, ty takzvané dětské sňatky, tak ty soudy jsou tady třeba v Německu tolerovány. Jo, právo to neumožňuje, ale soudy to prostě tolerují. Jo, a to není jenom v Německu, to je tuším i ve Francii a i v dalších těch západních zemích. No a aby ukončili tu diskuzi,
prostě jestli ano nebo ne, no tak proto protlačujou takovýhle nesmysly, aby prostě udali ten jeden správnej, v uvozovkách, správnej směr a aby si toho lidi jako dál, jak říkáš, prostě nevšímali nebo přestali všímat. Ale Zdenko, pak se může stát situace, vzorová situace, že přijde sem nějaký Arab a tam je celkem normální si brýdat děti. Já jsem viděl dokonce záběry, videa, jak ty holčičky malinký, jak plakali, zbáli. Já to viděl na vlastní oči tady. No já radši ne. A zaplať Bůh. Takže na jednu stranu to bude všechno normální. Tam si bude brát, ten Arab si bude brát devíti, desítiletou holku za manželkou, se vším všudy. A na druhou stranu, když si tady pedofil něco začne třeba s 13letou holkou, která s tím bude souhlasit, tak toho odsouděj pomalu na smrt. Jo, že zase bude tady rozdělovaný právo na dva různý pohledy. Ti, co sem nepatřej, ti to smějí, a ti, co tam patřej, tak ti to správně nesměj. No, to je taky ale další šílenost. Máš pravdu, ale my se s tímhle dvojím právem a dvojím přístupem setkáváme v podstatě neustále. Jo, mně stačí jenom připomenout teď ten rozsudek toho takzvaného uprchlíka, co přešel naše hranice a znásilnil tu českou holčinu. Jo, tak jako samozřejmě byl psychicky nemocný. Jo. Prostě to je, to člověku zůstává opravdu rozum stát. Oni nejsou přeci psychicky nemocní. Oni jsou jiní, protože pocházejí z úplně jiných sociálních a kulturních poměrů. A já nechápu, jak někdo si může vůbec dovolit a mít tu drzost tohleto označovat, tyhle ty rozdíly, jasně daný, je označovat jako psychický poruchy. Ono totiž ti takzvaní rádoby znalci si řeknou, zřejmě, já nevím, pro normálního Evropana, pro normálního Čecha, my jsme v Česku, tak je nepřípustný, aby si násilím vynucoval u nezletilý holky sex. A ten, kdo to dělá, tak není normální. Jenomže u těch Arabáchů a Černochů to normální je. Oni jsou tak zvyklí. Prostě patří to násilí. Ano, prostě k ním to tam patří. No. Ale není přece možný, aby si to přinášeli, a to je to, co už v roce 2015 zaznívalo jako velká kritika právě od různých expertů, sociologů, že tohleto povede, tyhle ty rozdílnosti, ty prostě povedou k napětí v té společnosti a k tomu, že prostě budou velký problémy. Oni před tím varovali. A dokonce policejní odbory tady německý v roce 2015 už říkali, tuším, že to byly policejní odbory, Spiegel to tenkrát natáčel reportáž, že přinášejí náboženskou a etnickou válku do Evropy. Protože prostě čím víc jich bude, tím silnější oni budou a dospělej člověk se strašně špatně přizpůsobuje. Hrozně špatně. A navíc pokud novej nechce. A pokud nechce, tak to je, tak samozřejmě díky tomu potom vznikají ty různý geta, vyloučené lokality, kde mají svoje vlastní práva a tak dále a tak dále. No a potom už se jenom čeká na to, kdy to prostě bouchne. A zákon a pořádek by měl platit pro každýho stejně, bez výjimky prostě. No jenom, jo? Že to není. Jenom, že to prostě není a to nebude. A dokud tady budou tyhle ty takzvané humanitní neziskovky politický a napojený v těch vládních výborech a na Radu Evropy a Evropskou unii, Brusel, OSN a já nevím co všechno,
no tak potom tohle to nikdy neskončí. Ano, a bude to horší a horší. Ano, bude to horší a horší, a nebo to skončí, ale skončí to občanskýma válkama. Ano, ano. Že to k ničemu jinému prostě nepovede. A ne. Jenom ještě, Vladimíre, jestli mi dovolíš poznámku, tak to, co se dneska děje, a vůbec, co se děje ty poslední roky, vždy to není nic jiného, než naplňování toho, co se přijalo v roce 2015, a to přijala i Česká republika, a to přece agendy pro udržitelný rozvoj 2030. No. To není vůbec o ničem jiném. Oni nedělají nic jiného, než že naplňují tuto agendu. To, co se dohodlo. Ano, a já chci jenom připomenout posluchačům, že za toto nese největší vinu Sobotka a jeho vláda, aby lidi nezapomněli. Protože za Sobotkovy vlády se podepsalo vůbec nejvíc těch nejhorších vlastně rezolucí a deklarací a úmluv a smluv mezinárodních, co se kdy podepsalo. A já jenom vyjmenuju. Byla to tahle agenda pro udržitelný rozvoj 2030, a to jak na mezinárodní, tak národní úrovni. Podepsala se New Yorkská deklarace o migrantech a uprchlících, kterou nás zavázal k tomu, že přijmeme potom globální pakty migrační a uprchlické. Díky bohu ten migrační jsme nakonec nepřijali. On přijal prostě další úplný nesmysly, a to bychom o tom tady mohli diskutovat hodiny a hodiny, ale jako nejnebezpečnější z toho všeho je agenda pro udržitelný rozvoj 2030. To ať si posluchači zapamatují, protože to je socialisticko-fašistický globální plán, já to nemůžu jinak popsat, prostě který my naplňujeme, a spadají pod to třeba i teďkon, jenom trošičku odbočím, ty maturity, jako to, co se v České republice děje s maturitama, že tam snad nemusí dělat tuším maturitu z matiky nebo z čeho. To je prostě něco strašného. Dík, co z těch dětí potom bude? To, co z nich chtějí mít, já jenom dodám k to agendě 2030, ona ta agenda v podstatě zahrnuje všechny ty pakty a kompakty a smlouvy, který ona to zastřešuje. To znamená, ten stát, který to podepsal, tak v podstatě souvisí s těma jednotlivýma dílčíma smlouvama, který se potom znova na to vytvářejí a jsou specifikovanější. Ale jinak je to souhrnej takovej, řekl bych, soubor opatření na zničení evropské civilizace a ovládnutí světa. V podstatě se to tak dá říct, protože pokud někdo přijde s nápadem vyvážit sociální situaci Evropanů s Afričanama, tak to je prostě naprosto nerealizovatelný a nereálný plán, který někdo ale bude muset zaplatit. No a ty Afričani ho zaplatí asi těžko, že jo? Přesně tak. To je jenom k tomu. Máme z jen do 10 minut. Mě by ještě zajímala jedna věc. U nás tady to, co se děje v té Americe, víme, já jsem o tom hovořil teď před chvílí. U nás se tady dělala tak na Staromáku taky taková demonstrace, bylo tam asi 150 lidí, většinou to byli Američani. Já jsem tam viděl z toho fotku, jsem to taky říkal, Černocha, který když tam řval, tak to jsem viděl tu nenávist v těch očích. A ptám se tě, jak tím bylo postižený, protože to bylo po celé Evropě, po celém světě, tyhle ty idioti to tady demonstrovali proti policii a to je ono to Black Lives Matter. Tak jak to probíhalo v Německu? Tak v Německu to probíhalo, co se týče Berlína například, tak dost teda takovým násilnickým způsobem. Oni ty demonstrace byly poklidný, ale vždycky, když ta demonstrace jako potom končila nebo se blížilo ke konci, tak začaly tyhle ti radikálové, ty levicoví dělat samozřejmě kravál. A
Já když jenom připomenu, tak vlastně předminulej tej víkend bylo tady zraněno při té akci na tom Alexanderplatz 23 policistů a 93 lidí bylo zatčeno. A teďkon já jsem sdílel i to na svém Facebooku, ona tomu zase spousta lidí nevěří, ale mně to je jedno. Tam, jak já pracuju, tak já taky dělám kousek od Alexanderplatz. No a samozřejmě, že vlastně oblok dál, tak tam vypálili pět luxusních aut. Takže ty kravály tady jsou. Potom tuším, že jo, v Neukölln, to je tady ta městská část, která je teda silně muslimsky obydlená, tam je to teda opravdu, to už je malej Istanbul, bych to nazval, tak tam dokonce vymlacovali výlohy a dělali to rabování tak, jak jsme viděli ty záběry i vlastně ze Spojených států amerických, takže tady se taky činili to, nemluvě vlastně o tom, že i to probíhalo nejenom teda v Berlíně, ale i v dalších městech, jako ve Stuttgartu, v Kolíně, v Mnichově a tak dále. Takže ono je tohleto samozřejmě velice, velice organizovaný a nedej bože, aby se tihleti vymkli úplně kontrole, protože jakmile se to stane, no tak teda potom potěš pán Bůh. No právě, jak máme informace, tak v některých státech nebo městech ve Spojených státech už sahají pod tím nátlakem k tomu, že rušejí tu svoji policii a konkrétně v tom Minneapolis, kde zabili toho zločince, recidivistu a násilníka, kokainistu, tak sdělají z něj, já nevím, úplně svatozář mu dávají a přitom byl zločinec nejhoršího ražení, tak tam dokonce se odhlasovali, že na místo té policie, těch šerifů, tak udělají kontaktní s týmy lidí, kteří jim budou těmhletěm rabujícím foukat na ručičku, když si ji náhodou pořeže a říkat, ale to se přece chlapečku dělat nesmí. To je bezvadný. Takže tam to už přebírá ta ulice, přebírá vládu nad městy. Takže já se obávám, že něco podobného se bude snažit tato, teďka jsem chtěl říct prostý slovo, ale mám málo hodin. Ano. Takže řeknu, tato komunita se toto bude snažit udělat tady v Evropě, ale zeptám se tě, Zdenku. Ty tam mezi nima žiješ, my jich tady máme málo, já je vidím, když jedu na Václavách, tak tam jsou furt, tam prodávají ty drogy a takhle se poflakujou, ale jak je to s pracovním nasazením těchto inženýrů z Afriky nebo z Blízkého východu, jaderných vědců, lékařů? Já bych řekl, že sem chodí většinou gynekologové. Tak já to řeknu tak, jak já to tady vnímám v tom svým okolí. Samozřejmě, že člověk, když takhle jde do práce po Berlíně a tak potká ty nově příchozí, tu mladou, novou pracovní sílu, poflakující se, oni se vyznačují tím, to je zajímavý takový fenomén, že oni nosejí baťušky, jo. Já nevím proč, ale prostě nosejí baťušky. Takže člověk pozná hned, no a samozřejmě, jako, jak říkám, poflakují se. Já mám tady za rohem, mi začíná africká čtvrť tady, kde bydlím, a to jsou černoši, který tady mají předky, já nevím, ty snad prej přežili i řádění Hitlera, nebo jestli se sem potom vrátili, ale to jsou zase lidi, křesťani, oni tady mají naproti kostel. Muslimové taky dost zatlačili dozadu.
Takže ale s těma jako problémy vůbec nejsou, spíš naopak, ty jsou tichý, jo? Člověk je vídá takhle v tu neděli anebo ráno, když chodí do práce, takže jako tady to nemůžu říct křivýho slova. Nicméně, to, o čem se bavíme tady my, o těch nepřizpůsobivých, tak těch je tady víc než dost a jsou patrní a viditelní prostě, ať člověk chce nebo nechce. A protože se zřejmě flákají s těmi batuškami, z batušky i přes den, takže evidentně nepracují. Já jsem se spíš ptal, jak jsou na tom se zaměstnáním. Jestli ti nově příchozí, jestli chodí do práce, nebo jestli ve většině případů dostávají tolik, že jim to stačí na pohodlný život. No to by se mi líbilo taky, kdyby mě někdo dával takhle peníze pro ní za nic. Tak já jsem teďkon četl taky nedávno nějaký článek, kde teda slavnostně psali, že už polovina z těch uprchlíků pracuje, jenomže oni ty statistiky se tady dělají tak, že když se nahlásí člověk ne na úřad práce, ale když spadne na to job center do těch sociálních dávek, tak dostane třeba nějaký másnáme. To znamená, že musí chodit na nějaký kurz, kde se prostě zlepší v tomhle nebo v tamtom. A jakmile do tohohle z toho másnáme, který trvá třeba, já nevím, půl roku, nebo tři měsíce, nebo nevím, jak dlouho, spadne, tak je okamžitě ze statistik nezaměstnanosti nebo příjemce sociálních dávek pryč a je počítaný jako zaměstnaný. I když ty dávky bere stále. Ano, protože tady se ty statistiky nedělají podle toho, odkud proudí peníze, ale podle toho, co ten člověk jakože vykonává. Jo? A to je prostě potom strašně samozřejmě zkreslující. Zdenku, jak znají tadyhle ti nově příchozí, hodně opálení chlapíci z baťušky, jak znají řeč? To je taky jeden takovej jeden zajímavý vlastně bod, podle kterého je člověk pozná. Oni se vlastně mezi sebou baví samozřejmě jenom arabsky. Oni většinou teda jako vůbec německy neumí. Jo? Ale oni ani nemusí, Vladimíre, protože úřady s nima komunikují v arabštině. Oni mají vlastně všecko v arabštině a když nemají třeba při osobním pohovoru nebo kontaktu, tak jim je přidělený vlastně tlumočník. Takže jako ta motivace pro ně je tady v podstatě nulová, protože proč? No proč? Protože jestliže se někdo chce začlenit do nějaké majoritní společnosti, no tak v první řadě musí přeci se domluvit s tou majoritní společností. Hmm. A pokud má na všechno tlumočníky, pokud si vytváří společenství stejně hovořících lidí, tak to je první předpoklad k vytváření get, k vytváření vyloučených lokalit a je to doutnák na sudu s prachem. No tak jistě, tak tohle jsou postupy, které jsou notoricky, si myslím, známý. A samozřejmě, že to je úplně přesně vlastně tak, jak ty to popisuješ, protože to je prostě evidentní a viditelný. A oni hlavně nemají potřebu se nějak integrovat mezi Němce. Ne, oni chtějí ovládnout. Když tady mají početnou svoji vlastní komunitu, kam v uvozovkách dobře zapadnou. Jo? Ano, a oni tady nešli se začlenit, oni nás šli ovládnout. Tak, Zdenku, tím bych asi první hodinku našeho povídání ukončil. Mm-hmm. Dáme si teď čtvrtodinky přestávku, pustíme si Tomáše Ortela a na 9.5 se budu těšit, Zdenku, naslyšenou. Já no také. A my si ještě chvilku budeme povídat a pokud bude hodně dotazů, tak hned přijdu k těm dotazům. Tak uvidíme, jak to bude vypadat po té přestávce. Zdeno, ve 8:45, ano? Ano, budu se těšit. A máme po přestávce a já bych si taky přál, abychom všechny rozkradače české země konečně vyrazili. Zdenku, slyšíme se? A Zdenda tam ještě asi není.
Takže budeme muset chvilku počkat. A nebo že by nám to nefungovalo? Funguje, Vladimíre, já jsem jenom rychle přispěchal, omlouvám se. Aha, já už jsem se lekl, že nám to vypadlo, tak ještě jednou dobrý večer, Zdeňku, ahoj. Jo. Dobrý večer, Vladimíre, ještě jednou tobě i našim posluchačům. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli tam taky dělají, jako u nás se to dělá velice často, ty výzkumy veřejného mínění, ty preference, tak jestli to dělají taky novináři v Německu, samozřejmě ty sluníčkářský, to si tam taky manipulujou, to se dělá všude po světě, ale jestli to dělají a jak si stojí AFD i po těch problémech, který tam teďka má? No, oni ty statistický nebo ty různý organizace, které dělají ty statistiky, tak je průběžně samozřejmě dělají. Já se můžu podívat, jak je na tom teďkon AFD. Vidím, že je na 12 celých, pardon. Ne, teďkon žádný preference momentálně nejsou. To jsou všecko starší. Takže po tomhle tom průšvihu se to ještě neozbyvilo? Ne, já jsem, ne, tady jsou poslední nějaký preference z listopadu minulého roku, co no tady to, vidím. To se teda plákají to v Německu, to u nás to je každý měsíc. No jo, to, tak flákaj se flákaj, no. Tak jdeme na otázky našich posluchačů samozřejmě. Můžete i volat na telefon 731 720 756. Tak teď je mu SMS-ku. Zdravím vás oba pánové. Mám dotaz na hosta, který žije v Německu a které v minulosti přivedlo Evropu do dvou strašných válek. A jak je známo, plánují napadení spolu s USA Ruska. USA jsou na pokraji občanské války a nezvládají ani sami sebe a jsou agresivní pro svět, který jim nepatří a ruské bohatství už vůbec ne. Děkuji za názor, Libor z Olomouce. Mm-hmm. Já se setkávám velice často s názorem, že USA a Rusko a USA, že chce válku a tak dále. Ale já chci tady zdůraznit jednu věc, že s příchodem Donalda Trumpa vlastně, když se stal prezidentem, tak on na rozdíl, aspoň podle mýho názoru, podle toho, jak ho sleduju tu jeho politickou dráhu, tak on na rozdíl od Hillary Clintonové nikdy neřekl, že by chtěl otevřenou válku s Ruskem a podobně. A dokonce teďkon i nechal stáhnout třetinu vojáků z Německa, amerických vojáků, kde část teda pošle do Polska, kde jsou americké základny, ale velkou část vlastně chce vrátit zpátky do Spojených států. A kdo nejvíc řve proti tomu? No nejvíc proti tomu řvou samozřejmě ti liberální demokraté, který sem ty vojáky natahali. Takže já jsem dneska velice opatrný v tom říkat, USA v dnešní době chtějí válku s Ruskem, protože já si to nemyslím díky vlastně Trumpově politice, ale zároveň samozřejmě ty tendence tam jsou a to z toho liberálně demokratického křídla. Jo, takže to je moje odpověď tady na to. Já bych to viděl podobně, jako to vidíš ty, jenom s malým rozdílem, Zdeňku. Mm-hmm. Deep State a ty tajné služby, které neovládá Donald Trump, protože tam jsou tajné služby, které jsou naprosto vyřazené z jakékoliv kontroly i prezidenta republiky. Ano. A neví ani, co ty tajné služby dělají, a nesmí si ani dovolit jim škrtnout rozpočet. Takže ten Deep State samozřejmě jde na ruku tomu demokratickému bloku, který tam je tedy reprezentovaný, to je Clintonovými oběma dvěma, ano, a dalšími. Ano. A ti by si přáli rozpoutat horkou válku s Ruskou federací.
Trump ano. Jim v tom brání. Proto taky byl šílený problém, že nakonec vyhrál volby. Proto se musel ve volebním roce rozšířit po světě koronavirus a hodně se záměrně podle mého soukromého názoru rozšířil ve Spojených státech právě proto, aby podrazil u velké většiny voličstva nohy právě Donaldu Trumpovi. Protože on při svých předminulých kampaních nebo kampaní prohlásil, že pokud bude zvolen prezidentem, tak za jeho prezidentování Spojené státy nerozdmíchají žádnou další válku. Ano. A také nerozdmíchali. Na rozdíl od Baracka Obamy, který dostal paradoxně Nobelovu cenu míru, ale rozpoutal celkem 7 válek. Ano. Za ano. Svoje 8leté období. Ano, to tak. Jsou ty, to je ta, já tomu říkám krvavá demokracie. Ano, ano. A takže teď tam ta pokraj, té, ano, je to pokraj občanské války, proto Donald Trump bojuje s tím Deep State, s touhletou šedou mocí a proto dokonce zvažoval, že opráší zákon z roku 1807, podle kterého mohl povolat, jinak mu to ústava zakazuje, armádu proti vlastním lidem. V současné ano. době má prezident možnost jenom pozvat národní gardu a policii. Takže zatím to neudělal. Ale otázka je, jak ustojí tento soustředěný útok na něj a jak dopadnou listopadu volby. Protože jsem v Zdenku přesvědčený, že pokud, a kdo je kandidátem proti němu, podvodník, bezskrupulózní člověk Biden, poslušná figurka Deep State, kterého Hillary Killery vodí na hloudce. Pokud by Donald Trump nevyhrál volby, měl bych veliké obavy z toho, že ta provokace a ta agrese vůči Ruské federaci a Číně především se bude stupňovat. Takže ano. Takhle asi to vidím já. A já k tomu ještě jenom dodám, jestli dovolíš, Vladimíre, krátce, že ten mediální blázinec kolem toho Floyda, tak to bylo taky vysloveně účelový politický akt mířený proti Donaldu Trumpovi. To nemělo žádný jiný účel. Ano, protože ve Spojených státech tam panuje, oni jsou ty Američani docela jednoduchý lidi. A tam, jak jsem se četl, mnoho článků jsem o tom četl, tak tam oni říkají, že jestliže je, teď to řeknu lidově, bordel ve státě, tak za to nemůžou guvernéři. Za to nemůžou primátorové měst. Za to může prezident. Ano, ano. Jo, protože tam, jak se řádilo v tom Minneapolis, nebo v Atlantě, tam zabili Černocha, je z toho zase oheň na střeše. No, bodejť by ho nezastřelil ten policista, když on, ten Černoch mu ukrad. On je teda hloupej, ten policajt, že si nechal ukrad ten taser. Ale než aby se nechal tím taserem spacifikovat ten policista, no tak ho zastřelil, to je jasné. A takže toto všechno Zdenku bylo hází se to na Donalda Trumpa, ale zeptám se tě jinak. Jak by si ty specifikoval tradičního voliče Donalda Trumpa a ty, kteří podporují ty demokraty, ty druzí? Tak tradiční volič Donalda Trumpa je pro mě jednoduše člověk, který vyznává, my tomu můžeme říkat třeba tradiční národovecký hodnoty, konzervativní a člověk, který uznává právo a pořádek. Kdežto voliči těchto liberálů, to jsou většinou
řekněme, takový ty neomarxističtí pokrokáři, globalisti, kteří by prostě nejradši měli jednoho světovládce a to, co si my představujeme tady prostě, řekněme, pod těma sluníčkářema. Já bych řekl, jak já to vidím, tak tradičním voličem Donalda Trumpa je bílý, zaměstnaný a tvrdě pracující člověk, který má rodinu, o kterou se stará, který platí hypotéky, úvěry, a volič Hillary a ten teďko Bidena, tak to jsou ti, kteří teď rabují ty obchody a kteří tam dělají ten brajgr po těch městech. Mm-hmm. To jsou voliči těch demokratů právě proto, že jako všichni levicoví nebo levicovější politici jim naslibují hory i s horákama a oni si myslí, že to, co dává Evropa, Evropská unie těm černým a arabským migrantům u nás, takže bude se dávat u nich. To znamená tak štědré sociální dávky, aby si mohli kupovat auta a já nevím, žít si pohodlně. To jsou voliči těchto demokratů. Uvidíme, jak to dopadne. I když já tady k tomu musím jenom dodat, že já jsem skutečně viděl hodně, Vladimíre, hodně videí, kde se i ty Afroameričané hodně zastávají Donalda Trumpa, ale to jsou lidi, kteří jsou, jak ty říkáš, taky pracovití, mají spoustu přátel i mezi bílejma a v životě by si nedovolili označovat nebo přikazovat těm svým, řekněme, spoluobčanům bílým, aby si před nima, nedej bože, klekali. Jo? Takže to jsou, i tito lidé jsou voliči Donalda Trumpa. Ano, pracující. Oni umí velice dobře, musím říct teda, i argumentovat, protože oni umí velice dobře vysvětlit i ty poměry v těch komunitách, pač se vždycky pohybují na obou stranách, ať chtějí nebo nechtějí. A proto oni mají třeba i hodně vysokou, řekněme, sledovanost a jsou u toho konzervativního publika, můžu-li to tak říct, i oblíbení. Ano, já bych to doplnil. Ještě to, co jsem říkal, že se nejedná o pracujícího bílého muže, tak jsem četl tu definici, tak proto jsem to říkal. Ano. Ale teď si tady jasně řekl, že se jedná o všechny pracující lidi, ano, bez rozdílu barvy a náboženství. A ti chtějí Trumpa, protože Trump prohlásil America first a před volbama. Co to znamená? On zvednul před tím koronavirem, který byl uměle rozšířen, zvednul zaměstnanost o 17%. Ano. On natáhal zpátky výrobu i u firem, které expandovaly do těch ciziny, aby to měli lacinější. Uh-huh. A on chtěl, aby Amerika zase byla tou americkým snem, to znamená, že si to udělají sami, aby nebyli jenom tam tí nezaměstnaní. On chtěl dát co nejvíce lidem práci. Ano, a on ještě doplním, snížil taxy nebo daně právě těm pracujícím lidem. Ano, to taky udělal. Ano. Mm-hmm. Takže takhle to je vidět a na druhou stranu, ale má to velmi těžké, protože většina celebrit, podobně jako tady u nás v České republice, tak ti tady jsou proti vládě, proti tomu opatření v koronaviru, i když podle mého názoru tato vláda si s tím koronavirem u nás se porovnala celkem dobře. Dělají se chyby, nebo je to oligarcha, co si budeme povídat. Ale co říkáš na to, že většina těch
těch celebrit, herců, zpěváků a já nevím všech, že je proti Trumpovi. A dokonce jsou tam známí herci, například Jeff Bridges nebo Kurt Russell, kteří už uvažují o tom, že jsou to Trumpovci, tak ty uvažují o tom, že budou emigrovat. Dokonce Kurt Russell, který žije z Goldie Hawn, tak dost dlouhou dobu žil v Moskvě. Ano, tak my jsme tohleto viděli, myslím, u Gérarda Depardieu. Ano, ten má ruské občanství, ano. Ano. Ano, ten taky odešel z Francie, řekněme, z politických důvodů. Ten politický tlak je samozřejmě ohromný, protože ti liberálové jsou čím dál tím radikálnější, uchylují se k čím dál tím radikálnějším krokům, to prostě vidíme dennodenně. A ono je to daný i tím, že jim, jak se říká, teče do bot. A čím víc jim teče do bot, tím víc oni kolem sebe samozřejmě kopou. Ale tyhle ty herci, no ono je to rozdělený stejně tak, jako třeba u nás, jo, protože někteří, já nevím, proč zrovna herci mají vždycky takový to nutkání se veřejně politicky vyjadřovat, ale dobře, mají na to právo, nicméně ta situace je prostě srovnatelná i ze situací, co se těch herců týče i u nás. Ano, je, protože vem si, na jednu stranu já si nesmírně vážím těch herců, kteří se vůbec nevyjadřují k politické situaci. Teď mě méně napadá Lukáš Vaculík, který je dobrý herec, jeden z mála, on tak už taky není nejmladší, který vůbec se k politické situaci nevyjadřuje. Na druhou stranu tady máme takové idioty, jako je Jan Hrušínský nebo Aňa Geislerová. A víš, u té Ani Geislerové já si vždycky říkám, kde ona bere tu drzost se vyjadřovat k věcem, o kterých pravděpodobně toho moc neví. Tak to je takovej ten jejich exhibicionismus. Asi ano. Tak jdeme dále. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad. Jeden názor, jedna otázka. Sedět potichu v koutě a čekat, že změny na nás nedolehnou, tentokrát nikde fungovat nebude. Otázka. Je zavádění dvojího práva cestou k bezpráví? Děkuji za odpověď, Vojta. No, samozřejmě ano, protože dvojí právo je bezpráví. Já bych to ještě rozšířil, Zděndo, pokuse. Kam to vede? To je jasný. Tohle to vede samozřejmě ke štěpení společnosti, k radikalizaci společnosti a v konečném důsledku to prostě jednoho dne musí takzvaně bouchnout. Tam jako nic jiného, k ničemu jinému to nevede. A já se opravdu, nebo takhle, já považuju riziko vzniku občanských válek, teďko nemyslím v České republice, protože tam jsou lidi díky bohu takový flegmatický a laxní, ale spíš jako tady na tom západě a hlavně v Americe, já se opravdu obávám, že to riziko vzniku těch občanských válek je hodně vysoký. Je to velmi vysoké, já se k tomu potom vrátím ještě. Teď máme telefonát, takže dobrý večer, slyšíme se. No, ještě jednou standard z České Budějovice. Já jsem čekal na Zdenka Chytru, zdravím ho tímto. A chtěl jsem mu říct, jestli někdy čet nebo slyšel o spisovatelce Margaret Atwood. Ta napsala román Příběh služebnice a psala to v polovině 80. let. A buď byla vizionářka a viděla to, protože my to dnes žijem, a nebo podle té knihy někdo jede tenhle scénář. Protože všechno se tam odráží v té knize. Jak feminismus, jak bojovali feministky za práva žen, pak je o ně připravili samozřejmě a poslali je úplně na dno a degradovali ženství a degradovali mužství. Je ten román je, dokonce to simulovalo HBO, říká to český HBO, ale
je to něco drastického, když to přečte. Takže... Já si to přečtu. Prosím? Že si to rád přečtu. No, jistě. Tímto vás teda zdravím, protože vás hodně slyším, je tam velký echo a pěkný pořad venku. Mějte se hezky a nashle. Taky, nashle. Tak já bych jenom k Standovi Pilcovi řekl jednu věc. Ona nemusela být ta spisovatelka vůbec žádná vizionářka. Ani nikdo nejede podle její knihy, ale přibližně v roce, ne přibližně v roce, ale v roce 1965 se konala Římská konference. A ta konference se konala v podstatě, kde se sešeli ty představitelé zaprvé OPEC, státu jich vyvážející ropu, a přes představitelé nového světového řádu, především členové římského klubu a Bilderbergu, a tam si to všechno dohodli. A ti lidé se to dozvěděli, ti, kteří o tom chtěli vědět, tak se to dozvěděli. Existují o tom dokonce i písemné záznamy, které se dají někde, ale já to neumím dohledat. A tam už bylo dohodnuto přesně to, co se děje tady, protože ten nový světový řád v podstatě začal fungovat už od Adama Weishaupta v roce 1775. A takže ona jenom popisovala to, co oni si tam naplánovali. Otázka je, že nikdo na světě nevěděl, jak rychle a jakým způsobem se to načasuje. Ono se to muselo časovat pomalu. Oni tam řekli, my vám budeme dávat tolik ropy, kolik potřebujete do Evropy, za slušnou cenu, a vy nám za to pustíte naše lidi k vám do Evropy. Potom, to též bylo i ve Spojených státech, ale takhle. Potom se začali škubat, vznikla ropná krize, jestli se pamatuješ. Ano. Opět se sešli a od té doby jsem nepozorovaně a nikdo z nás, kor tady za železnou oponou, jsme si toho nevšimli, ale nepozorovaně se sem začali nasouvat právě tito, dneska to říkáme migranti. A jenom si řeknu, Zdenku, jestli pak v 70. 80. letech jsme zaznamenali velký příliv černých a arabských studentů, indických a vůbec těch neevropských studentů na našich vysokých školách. Ten nárůst byl zohledněn už v tom filmu o těch básníkách, jak tam byl ten Černoch, ten Mireček, jo. No, protože na těch vysokých školách toho bylo spousta. Ano, a tohle to je bylo, pravda. Tohle to bylo ten první násun. A zřejmě tam v tom scénáři měli, že teď to urychlí. A teď teda to tak zrychlují, protože už opravdu čekají jenom na okamžik, kdy rozpoutají ve Spojených státech a v Evropě a všude jinde, kde potřebujou, tak rozpoutají ty občanské války. Ta je všude, máš pravdu, na spadnutí. Tak já se pomlouvám, že jsem mluvil díl, ale ona nebyla vizionářka, ona jenom věděla to, co my obyčejní lidé jsme nevěděli. Věděl to i Karel Gott, mezi náma řečeno, v té době. Jinak, když už jsme tady u toho, Zdenku, co říkáš na to, že Karel Gott byl tady u nás první, úplně první, který řekl, že jsou tady ilumináti? Tak mě to tehdy překvapilo, ale ono, když si to vezmeme zase tak jako celosvětově, tak tyhle jsou opravdu velice významní a velice známé osobnosti. Oni mají takovýhle, řekněme, takovýto přístup k informacím. Jestli je to daný tím... Já pana Petru. Ano. Tak teď můžete hovořit, prosím vás. Když hovoří pan Petra, tak
A vypněte si rádio, prosím, a teď můžete hovořit. Ano, dobrý večer. No, hovořte. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tentokrát se Můžete hovořit. Tentokrát se nezapomenu představit Vilimovský Petr Praha Čikova 9. A chtěl bych říct, jakože vás strašně rád poslouchám, vaše hosty. A chtěl bych říct tomu všemu, co se dneska děje, víte, jsem nešťastný, protože jako historii sleduju a tak dále. Osmani se sem srali furt, nebejt Maďarů a Čechů, že jo, tak už tady byli, a z druhé strany Rusů a Slovani a tak dále. Víte, jako, že nás prodávají naši vlastní politici. A poslouchal jsem vás rozhovor s panem doktorem Davidem z Evropského parlamentu, teď poslední, a už jsem propadl úplný deziluzi, že se něco může stát na světě. A víte, v Americe třeba tam ta pozitivní diskriminace je už strašně dávno, a Indiáni, a takový, já vždycky říkám takový vtip, jak se dostanete v Americe na univerzitu. Jo, když jste černoch, než jste běloch, musíte složit zkoušky. Když jste černoch, podáte přihlášku, a když jste indián, tak se jenom stačí narodit. A pan Petra má pravdu, a jako lidi, víte, vůbec nereagují, lidi jsou ovce, jak to říkal tuhle fanánek Hanen, že chodíme po ulici a oni nám právě dali ty náhubky, a víte, volby jsou daleko a do té doby se to úplně, jo? Jasně. Děkuju, pane Kapal, za vaši práci, poslouchám vás, i když máte ty přednášky o historii, strašně rád, protože jako to, děkuju moc a přeji vám hezký večer a bojujte nám. Děkujem. Děkujeme moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak já jestli můžu, Vladimír, ano, ano. Pán zmínil velice jednu důležitou věc. Ono v té Americe skutečně existují kvóty, podle kterých se vlastně přijímají na univerzity studenti, a úplně má pravdu, že tam jsou kvóty jak genderový, tak etnický, a je to skutečně tak, jak to teda pán popisoval. A tady vidíme, odkud sem tyhle ty naprosto nesmyslný, naprosto, a hlavně pozor, velice nebezpečný tyhle ty kvóty přicházejí. Že vlastně tohleto to už se v Americe děje, a tady se to prostě protlačuje k nám. Já občas používám takové přirovnání, že oni se snaží amerikanizovat Evropu, ale ono to není úplně přesný, protože úplně přesný je to globalizování. Jinak pozitivní diskriminace byla odsouhlasená jako státní program ve Spojených státech po 68. roce, protože to pražské jaro nebylo jenom tady u nás v České republice, to byla součástí celá Evropa. Paříž povstala, v Německu se protestovalo, ve Spojených státech taky. Díky tomu tam potom byl Woodstock, že jo, hnutí hippies. A v té době se tedy především po smrti Martina Luthera Kinga, po jeho vraždě, tak se tam přijala pozitivní diskriminace, za kterou bojovala mi starší, velice dobře známé Angela Davis. Mm-hmm. A od té doby to tam je. A bylo to vidět i na těch filmech, které se sem občas dostaly, ty americké filmy, a podotýkám bez zinku, to nebyly ty braky, co sem chodí teď. Za těch minulého režimu, když sem přišly ty americké filmy, tak to byly filmy, které měly myšlenku, které byly dobré, ty filmy. Ale i tam se začala projevovat pozitivní diskriminace. Například
vždycky byl policajt, šéf policie Černoch. Soudce většinou Černoch. Potom po té diskriminaci pozitivní. Zločinci málo kdy byli Černoši, většinou Běloši. Toto se dělalo se školstvím. Ti Černoši byli přijímáni a protože jim to nešlo, tak se snižovala úroveň školství natolik, aby to byli schopní absolvovat a absorbovat. A totéž se děje teď tady u nás. Podívejme se v kultuře, ve stylu hudby, ve školství a ta amerikanizace, globalizace sem postupuje tak rychle, že v Americe to trvalo 50 let, tohle ta změna. U nás tady za 30 let jsme amerikaničtější než Američani. No, musím říct, že Česká republika na tom ještě není teda tak hrozný jako Německo, jo? Protože já jsem mluvil o Evropě teďka. Jo, pardon. Ale já k tomu jenom teda podotknu jenom, že mladí Němci už jsou tak, řekněme, po američtění, že oni cpou do německého jazyka takový ty americký slangový výrazy a to je teda něco strašného poslouchat, jo? Já to nepoužívám, ale oni vlastně zprasili už i tu němčinu tímhle ctím. Ale nejenom němčinu, i češtinu. Ale no tak jasně. Ale tady je to teda výrazný hodně. Jo, tady vem si, jak už i my starší jsme zblblí těmi amerikanizmy a tou počítačovou angličtinou, protože my už nepoužíváme naši krásnou řeč, ale převzali jsme to, vešlo nám to do krve, Zdenku. Jo, protože tak, automaticky řeknu, musím to tam aplaudovat, jo? Neřeknu nahrát. Ano. Jo, restartovat. To jsou všechno termíny počítačové angličtiny. A my to používáme, my starší a staří, to používáme běžně a je to špatný, ale my to používáme bohužel podvědomně. Ano. A to je ta tragédie. Já jsem měl, Vladimíre, spíš na mysli takový ty výrazy jako jako OK jo, a takovej ten slang opravdu hovorovej, jo, to je prostě... No, dobrý, jdeme dál. Ještě jednu poznámku, jenom kratičkou. Já jsem byl naprosto fascinovaný, když jsem čet nějaký ty, na Facebooku nějaký ty vejšblechty těch mladých sluníčkářů, kteří tam do toho textu dávali americký třeba názvy, nejenom názvy, ale americký slova, jo, nebo řečení, jo. Takže to je opravdu degenerace a záměrně pěstovaná degenerace českého jazyka, jako to bylo za nadvlády 360 let Habsburku. Tak další, teď to vypli, takže mu SMS-ku. Dobrý večer. Jaký máte názor na paní Peterkovou, která bojuje proti covidu a očkování? Děkuji, Renata. Podle mne má pravdu. Tak Zdenku, já paní Peterkovou neznám, nevím, kdo to je. Tak se paní Peterková je ta bývalá moderátorka televize Nova. Ona teďkon hodně dělala videa a já se jí nechci dotknout, ale ona je taková trošičku ve svých projevech jako střelená, jo. A ona má takový dost, ona má takový výrazný projev, jo. Ona má prostě svý příznivce, svý odpůrce. Počkej, já jsem viděl nějaký video, taková blondýna je to, jo? Jo. A opravdu střelená. Ano, ano, ale jako, jaký na ní mám názor, já ji neznám. Takže já nevím, já na ní jako nějaký vyhraněný vysloveně názor nemám. Já bych jenom řekl, že jsem tady měl před 14 dny paní doktorku Pekovou, která je jedna z největších, ano. Já jsem přesvědčen o tom, že to je největší odbornice
viroložka tady u nás. Ano. A která vyvinula naprosto fantastické testy, naprosto spolehlivý na ten virus. A ona tady jasně řekla, že podle jejího názoru není možné vytvořit vakcínu na koronavirus, tedy na COVID-19, protože je tak mutantní, tak proměnej, že se nemůže vytvořit vakcína nikdy. Podobně jako se za 50 let, nebo možná 60 let, nevytvořila vakcína proti viru HIV. Ano. A paní doktorka Peková řekla, že kdyby ji někdo nutil nechat se očkovat vakcínou proti COVID-19, takže by se nenechala očkovat, a kdyby ji nutili, takže emigruje. Já zastávám úplně ten samý názor. Taky. Já se vrátím k té paní Peterkové. Ona kritizuje nebo se hodně vymezuje proti povinnému očkování právě proti covidu, takže s tím já naprosto souhlasím. Já si proti tomu absolutně vymezuju, ale jak jsem říkal, osobně hodnotit si nedovolím, protože jsem ji nikdy osobně nepotkal a neznám ji. Já taky ne, protože jsem viděl jedno video s ní. A to ještě mě Soňa musela říct, že to je ta Peterková. Jinak, co se týče očkování, já jsem tady měl mít v pátek paní doktorku Ludmilu Elekovou. Ta se mi omluvila, protože zapomněli jsme si domlouvali pořad, že má seminář, tak jsme se domluvili, nebo respektive já jsem ještě nepsal, ale napíšu jí, že teda o týden později jí to potvrdím, ona to navrhla. Takže já stejně jako paní doktorka Eleková zásadně odmítám očkování proti chřipce a v tom se liším v názoru s paní doktorkou Pekovou. Ano, já taky, ano. Jo, takže o tom se popovídáme, ale takže paní Renato, i když ani jeden z nás nezná pořádně paní Peterkovou jenom to jméno, tak v tomto případě s ní souhlasíme. Podíváme se na další. Dobrý večer, díky za pořád. K pozitivní diskriminaci v USA. Bílí platí za vysokou školu. Mnohdy se musí hodně zadlužit. Až 300 tisíc dolarů. Černoch zadarmo. Jen když bude mít zájem studovat, píše paní Marie. Tak Zdenku, jestli by si se k tomu vyjádřil? Ne, já myslím, že my jsme tohleto probrali. Já tam ještě řeknu jednu věc, že ti mnozí z těch černých studentů tak mají mnohem lepší studijní výsledky, jsou nemnozí, jsou to výjimky, ale mají mnohem lepší studijní výsledky než ti bílí. A jsme zase tady u toho, co píše paní Marie. Právě proto, že ta vysoká škola ve Spojených státech stojí hrozně moc peněz, tak si to můžou dovolit jenom ti bohatí. A ti si to dovolují, i když ti jejich děti na to prostě, na to studium té vysoké školy nemají. A proto ta úroveň toho vědomostí jde dolů. A já tady řeknu jenom jeden jediný případ. Prezident George V. Bush. Ano. Ten měl vystudovanou prestižní univerzitu a měl velký problém se čtením. Když přijel jako prezident do jedné z základních škol, tak mu dali učebnici a oni ho zabírali v té kameře s tou kamerou ze zadu a on tam hovořil o té knize, hovořil a měli zůru nohama. Prezident George V. Bush mladší. Takže tady vidíme aspoň bohatá rodina samozřejmě, kam to tohleto vede. Ano. Jo, a na druhou stranu zase většina těch černochů, kteří se tam dostanou, tak jenom tam zabírají místo, protože oni nemají zájem zase studovat. Každopádně
my jsme patřili, Zdenku, co na to říká, že my jsme před rokem 90 patřili mezi, řekněme, 10 nejvzdělanějších národů světa. Hmm. A dneska jsme, co se týče školství, spadli na nějaké 64. místo. To je strašně smutný. Mě hodně mrzí, že i Karlova univerzita a její prestiž upadla. A je to prostě jenom díky těm politickým rozhodnutím, který za těch posledních 30 let tady byly. A jako je to škoda, která se bude napravovat, jestli k tomu bude vůbec někdy nějaká vůle. A tak možnost. Se bude napravovat velice, velice, velice špatně. Já jenom řeknu, já jsem se setkal za minulej rok nezávisle na sobě se dvěmi staršími univerzitními profesorkami. Jednou to bylo na nějaký petiční akci, co jsme měli s Ivanou za tradiční rodinu, a jednou to bylo v poslanecké sněmovně, když jsme tam měli seminář. A já musím říct, že já se nechci dotknout, takže ať to posluchači špatně nepochopí, ale z nich byla cítit ještě taková ta stará škola. Jo? A ta jedna paní profesorka mi řekla, že prostě šla do důchodu a jakože prostě je úplně smutná z toho, kam se ta univerzita, protože ona byla na Karlově univerzitě, kam se ta univerzita prostě propadla. No. Já bych řekl, já mám taky známé univerzitní kantory a řekl bych, že co se týče exaktních věd, tak tam ta úroveň je dobrá, protože tam se to nedá okecat. Buď to umíš spočítat, nebo to neumíš spočítat. Buď umíš ty vzorečky, nebo neumíš tu chemickou tu. Stejně tak je to na lékařské fakultě. Mám tam známého profesora, autora několika vědeckých knih, dokonce oceněných. Jedna kniha byla oceněna zlatou medailí Evropské unie za svůj přínos k vědě. Mm-hmm. Konkrétně teda se to jednalo o vztahu krve a železa k na inteligenci a tak dále. Je to velice, velice abychlá tohle. A ten mi taky říkal, exaktní vědy, tam se udržuje poměrně vysoká úroveň, protože o naše lékaře vystudovaný na naší univerzitě, tak Karlově, tak je ve světě zájem, a to tak velký, že mnohdy je lákají, aniž ti lékaři by ještě měli tu povinnou atestaci. Na druhou stranu, a to mi potvrdil i Radim Valenčík, ty humanitní vědy, no, tak to je naprostá, ale naprostá devastace. Člověk se úplně, spousta lidí mi říká, já se úplně stydím, že jsem tam byl. Protože na jednu, no zkrátka dobře, humanitní vzdělání je dobré pouze pro absolventy ověnčené tituly, bez jakýchkoliv znalostí a vhodných pouze pro práci v neziskovkách. V případě pirátů v politice. Jinak jsou nepoužitelní. Takže, ano. Jestli máš k tomu něco ještě, Zdenku? Ne. Takže já vemu, už je sice po čase, ale vemu ještě poslední telefonát, takže prosím, rychle bych poprosil, už je hodně hodin. Dobrý den. Dobrý den. Mám vybavené rádio. Tak rychle. Slyším to dvojtě. Položte otázku, prosím vás. Pane Kapa, zdravím vás a zdravím vašeho hosta. Tady je Václav Tíjová. Před chvíli jste zmínil Karlovu univerzitu a vůbec všechno, co se děje v tom vzdělávání. Já jsem pracoval strašně dlouho v sociální oblasti, ale to, co předvedla paní Valachová, která rozbila speciální školství, které bylo vyhlášeno v Evropě, jakým způsobem bylo v
zpracováno všechno, tak to je humus. Držím vám palce, jste oba dva superový, poslouchám rád. Naschledanou. Naschledanou a díky. Naschle a díky. Já jenom dodám, jestli nás pan ještě poslouchá, že my jsme byli nejenom špička v Evropě. My jsme v tom speciálním školství byli špička ve světě. Já sám jsem zažil po 90. roce, myslím, že to bylo v roce 91, to jsme ještě byli Československo, že přijela do jedné speciální školy, která byla speciální i na ty speciální školy, tam byly ty nejtěžší případy. Takže přijela nějaká, řekl bych, návštěva, nebo já nevím, jak bych to nazval, ze západu, z Anglie i ze Spojených států, a ty byli ti lidé, já jsem tam byl, protože jsem o tom psal, a ti delegáti, ty byli naprosto unešení, jakými perfektními způsoby ty speciálně vyškolené a vystudované kantorky s těmi těžce postiženými dětmi pracují. A teďka ty děti, takhle těžce postižené, jsou hozeny díky paní Valachové do normální školy. Takže víze z nich, oni je nesmějí vyhodit, oni je nesmějí nechat víckrát propadnout, tak jednou, myslím. Takže ty děti se vycházejí naprosto bez jakéhokoliv znalostí. Jenom proto, že se to zničilo. Tak. Celá tato inkluze je diskriminační pro obě dvě strany jednoznačně. Ano, ano. Tak, já vím, že bychom si ještě mohli povídat, Jenku. Ano. Takže já ti děkuji, že jsi se na nás udělal čas. A já se zase ozvu, abychom si to zopakovali, tenhle ten pořád, protože s tebou je vždycky pěkný a vždycky máme o čem hovořit. Ano. No a přeju ti, aby se ti dařilo v práci samozřejmě. No a dávej na sebe pozor, když se tam chodíš mezi tím, co se tam v tom Německu děje, protože tam člověk přijde lehce k úrazu, ani neví jak. Ale ono u nás taky. To je pravda, já teda chodím maximálně tak z práce do práce a na nákup, ale Vladimíre taky, děkuju moc, pořad byl perfektní a já doufám, že snad možná i příští vysílání už bychom se viděli třeba i osobně ve studiu. Příští pátek tady bych měl mít paní doktorku Pekovou, ale ten další pátek už by to bylo možná nejistě. Super. To se ještě domluvíme. Dobře, jo, tak jo. Takže děkuji, měj se hezky a zatím dobrou noc. Hezký večer tobě posluchačům. Tak, díky. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Kedim, s Deňkem Chytrou. No a my, že jsem hrál opřed Vrtela, tak si teď dáme zase nějakou jinou muziku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude další skvělý host, pan Martin Koller. Ode mě je to všechno. Přeji dobrou noc.